museli přeskoušení. To je aspoň baterka. Krásný. Máte nějakou acetunku nebo Kontroluje a třeba když na tím nesedíš, tak tě to chcípne, jo, klasicky. Ale na to železnou. Tak a teďka můžeš startovat. Doprava klíčkem normálně. Ještě žhavit nemusím. To chytne. Chytá to jako... No a... Ukáž, jak se to položí třeba. A položíš to teda, to spadne, dolů to spadne si myslím, a i bez toho předu, kecám. Nespadne to. A tady tím se zapne. Tím toto, a ještě i ty ostatní musíš. Jdi nahoru, dopředu, zvihneš dopředu, teďka ty topáčky, pak aby to začne. Tak, nic to půjde. Jedno po druhým asi jo, Ne, všechny tři, klidně. A chcípeš klíčkem asi, že? Super, na tom nic není. No a myslím, že jsem to dělat Paparazzi. Jdeš do prdele z paparazzi. Nekameruj mě z boku, jsem prostě. Jo? To na folku. Kolik měříš? Nevím. Ty kolik měříš? Já nevím. Hodně. Je vyšší než já, tak pak má... Budu ty klasáky cítit. Já teda mám pořád jiný soukání se dozví. Já tam jdu nejdřív pravou nohou, pak strčím hlavu a pak... Ale je místa oší úplně stejně jak v tím tvým. Akorát je to tady...